Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. V dnešní epizodě se podíváme na opravu chyby v aplikaci Facebook Messenger pro Android, která teoreticky umožňovala uživatelům se navzájem odposlouchávat, na výroční report NordPassu o bezpečnosti hesel, zmíníme přehled starších zranitelností, kterými je postiženo stále mnoho systémů a zatčení dvou rumunských občanů za služby poskytované vývojářům škodlivého softwaru. Pojďme na to. Po analýze skoro 276 milionů hesel uniklých během různých narušení bezpečnosti v roce 2020 společnost NordPass a její partneři zjistili, že nejběžnější hesla je neuvěřitelně snadné uhodnout. A útočníkům může trvat méně než jednu nebo dvě sekundy, než přihlašovací údaje prolomí a přihlásí se k účtu. Pouze 44% hesel je podle nich možné považovat za unikátní. Minulý týden ve středu NordPass zveřejnil svou výroční zprávu o stavu bezpečnosti hesel, přičemž zjistil, že nejoblíbenější hesla jsou 123456, 123456789, 123456789, Picture 1 a Password. S výjimkou hesla Picture 1, jehož dešifrování by dle autorů toho výzkumu trvalo prolomit přibližně 3 hodiny, by každé další zmíněné heslo trvalo prolomit pomocí dictionary skriptu několik sekund. Pokud se podíváme na nejběžnější hesla roku 2015, tedy 5 let zpátky, patří mezi ně mimo jiné také 123456 nebo třeba Password. Kreativita uživatelů při volbě hesel se za 5 let tedy o mnohé nezlepšila. Facebook opravil chybu v aplikaci Messenger pro Android, která mohla umožnit vzdálenému útočníkovi zavolat uživatelům a odposlouchávat je ještě předtím, než hovor zvednou. Tuto chybu objevila a nahlásila Facebooku Natálie Silvanovičová z týmu Google Project Zero 6. října a měla dopad na verzi 2.8.4.0.0.16.19 a všechny verze dřívější Facebook Messengeru pro Android. Útočníci mohli tuhle chybu zneužít odesláním speciálního typu zprávy, známého jako SDP update, která by způsobila, že se hovor připojí k volanému zařízení dřív, než bude druhou stranou zodpovězen. Aby mohl útočník tuto chybu zneužít, musel by mít oprávnění volat tuto konkrétní osobu, to znamená být s ní například přáteli na Facebooku, a také by k manipulaci s vlastní aplikací Messengeru musel použít nástroje reverzního inženýrství, aby aplikaci upravil tak, aby mohl odesílat customizované zprávy. Nejednalo se tak úplně o triviální proces, který by zvládl úplně každý. Facebook ocenil Silvanovičovou za nalezení a zveřejnění této zranitelnosti odměnou $60,000. Jedná se o částku, která se umístila v pomyslné top trojce částek, které Facebook v rámci svého bug bounty programu vyplatil, což samo o sobě vypovídá o závažnosti té zranitelnosti. Silvanovičová následně uvedla, že celou částku věnuje charitě, načež se Facebook rozhodl tuto částku dorovnat. Charitě GiveWell tak díky této zranitelnosti poputuje $120,000. Tím ale nekončí zranitelnosti, na které se dnes podíváme. Pojďme se teď podívat na historické zranitelnosti, které nás trápí ještě dnes. Je to tak. V minulém týdnu jsme totiž na dvou místech publikovali výsledky našich vlastních analýz týkajících se stále zranitelných systémů dostupných z internetu, přestože ty zranitelnosti, které je trápí, jsou staré v některých případech i mnoho let. První článek, který se téhle problematice věnuje, jsme publikovali již v pondělí a věnoval se překvapivým zranitelnostem, které jsou kritické a přesto i po několika letech je stále můžeme vidět na velkém počtu systémů připojených k internetu. Pro zajímavost, co jsme pomocí nástroje Shodan našli. Přes 200 000 serverů stále zranitelných zranitelností Heartbleed, což je kritická zranitelnost z roku 2014, která umožňuje útočníkům v podstatě získávat obsah paměti zranitelného serveru, z čehož můžou mimo jiné útočníci získat i šifrovací klíče, což by bylo pochopitelně pro jakéhokoliv uživatele takového serveru problém. Současně jsme ale našli i téměř 250 000 serverů stále zranitelných zranitelností Bluekeep, což je zranitelnost, která byla publikovaná v loni a podobně jako Eternal Blue nebo někteří její předchůdci, je to zranitelnost, která umožňuje plně převzít kontrolu nad koncovým systémem.
Naštěstí pro tuhle zranitelnost zatím neexistuje úplně spolehlivý exploit, nicméně pokud by se nějaký útočník rozhodl tuhle zranitelnost masivně zneužívat, určitě má možnost získat kontrolu nad velkým počtem systémů. Tím ale stále nekončíme, pro úplnost lze zmínit, že jsme našli i přes 120 000 systémů, které jsou stále zranitelné zranitelností SMB Ghost, což je kritická zranitelnost publikovaná letos a stejně jako ta výše uvedená umožňuje převzít plnou kontrolu nad zranitelným systémem s operačním systémem Windows. Tolik ke globálním číslům, ale v rámci dodatečného článku, potažmo v rámci prezentace, kterou jsem přednášel na webináři AVCEA věnovanému aktuálním trendům v kybernetické bezpečnosti minulý čtvrtek, jsme se podívali i na čísla za Českou republiku. U nás totiž vidíme stále přes 2000 serverů zranitelných výše zmíněnou zranitelností Heartbleed, přes 900 strojů zranitelných zranitelností Bluekeep a přes 350 strojů, které jsou postižené zranitelností SMB Ghost. Čili v rámci České republiky stále ještě taky nemáme odzáplatované všechno. Pro zajímavost stojí za zmínku i skutečnost, že jsme v podmínkách českého internetu identifikovali přes 60 000 zranitelných webových serverů Apache, které jsou postižené zranitelnostmi starými 2 roky a více. Je možné, že v některých případech půjde o false positive detekce s backportovanými patchy, nicméně vzhledem k tomu, že u zranitelností, které jsou starší roku 2018, čili ty z roku 2017 a předchozí, byly detekovány na více než 40 000 systémech v České republice, vypadá to, že nepůjde vždycky jenom o backport patchů. Pokud by vás tato problematika zajímala blíže, dámy a pánové, mou prezentaci z toho výše zmíněného webináře si můžete poslechnout nebo se podívat na slajdy na odkazu, který teď vidíte před sebou. Ty zmiňované články, které byly následně převzaté spoustou i světových bezpečnostních médií, pak můžete najít na těch odkazech, které vidíte před sebou. Pojďme teď volně přejít od zranitelností k malwareu, konkrétně ke službám spojeným s malwarem. V minulém týdne byli totiž zatčeni 2 ruští občané, kteří jsou obviněni z toho, že provozovali 2 služby takzvaných kryptrů, čili nástrojů, které umožňují zašifrovat určitým způsobem nebo obfuskovat určitým způsobem malware tak, aby nebyl detekovatelný antivirovými a antimalvérovými skenery. Jedná se o mechanismy, které jsou v rámci komunity autorů malwareu velmi často využívány, protože jim umožňují vyhnout se svým kódem detekci, což je pochopitelně trnem v oku nám, kdo musíme před malwarem uživatele bránit. S výjimkou těch 2 kryptovacích služeb, nazvaných CyberSeal a Data Protector, provozovala stejná dvojice také službu antimalvérového skeneru. Může se to zdát podivné, ale jednalo se o antimalvérový skener určený vývojářům malwareu, aby si mohli ověřit, kolik antivirových produktů aktuálně ten jejich výtvor je nebo není schopno detekovat, čili další poměrně užitečný nástroj pro každého, kdo vyvíjí malware. Zatčení těch 2 rumunských občanů bylo součástí větší akce, v rámci které se policejním orgánům mnoha států, mimo jiné Norska, USA a Austrálie, vedle těch rumunských policistů, podařilo zlikvidovat i backend infrastrukturu pro všechny ty 3 výše zmiňované služby. Přestože se nejednalo o extrémně široce využívanou službu v rámci kyberkriminální komunity, rozhodně každý takovýhle zásah je nesmírně pozitivní zprávou pro nás, kdo se musíme před malwarem chránit. Pozitivní zprávou se s vámi také dnes rozloučíme. V minulém týdnu byla vydaná nová verze oblíbené bezpečnostní distribuce Linuxu, Kali Linux, verze 2024. Pokud by vás zajímal tenhle ten Linux blíže, můžete si ho volně stáhnout ze stránek Offensive Security na odkazu, který teď vidíte před sebou. Pro zajímavost lze zmínit, že ta asi největší novinka, která bude pro většinu uživatelů patrná, je kromě drobně upraveného vizuálního vzhledu také používání Z-shellu místo Bashe, který byl původně v Kali Linuxu defaultním.
To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a budeme doufat, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.